videa v novém roce. Samozřejmě vám přeju hodně zdraví, štěstí, pohody, ať se vám splní to, co si přejete. A teď už se jdeme podívat na to samotné video. Dneska budeme udit kuřecí prsa, takže jdem na to. Spoustu z vás to kuřecí takhle neudíte, protože si myslíte asi, že bude suchý. Ukážu vám jednoduchý trik, jak udělat, aby to suchý nebylo. Uděláme klasickou injektáž, připravíme si rozvar z čili bobkovýho listu a nainjektujeme to marinovací jehlou přímo do toho masa. A pak to necháme 24 hodin v solném roztoku pěkně nasolit, odležet a zítra budeme udit. Takže jdeme se podívat na ten roztok, co je na to potřeba, kolik soli a na ten rozvar, ať si to můžeme připravit. Na rozvar potřebujeme litr vody, 10 kousků bobkového listu, 4 gramy sladké papriky, půl gramu chili, mám tu butyolky, 10 gramů granulovaného česneku. Vodu přivedeme k varu, necháme tam všechny tady ty suroviny 5 minut povařit a necháme to vystydnout. Voda se nám vaří, takže tam přidáme ty suroviny a necháme to 5 minut tak povařit. Takže chili, bobkový list, papriku a česnek. Máme provařeno, takže vypneme hořák a necháme to vystynout. Pustíme se do masa. Takže prsa máme nachystaný, tady máme udělaný ořez, který pak zpracujeme do dalšího videa, do kuřecích klobásek. Takže jdeme se podívat na solný roztok, do kterého potom ty prsa dáme. Pustíme se do toho solného roztoku, máme tady 2 litry vody a do toho dáme 140 gramů soli. Takže máme 140 gramů, jdeme míchat, ať se nám to svůj rozpustí, ať máme kam dát to maso. Ještě tam na dně trošku je, takže ještě budeme míchat. Za chvilku se to krásně vstřebá a rozpustí. A budeme to mít nachystaný. Takže solný roztok máme hotový, na dně už nic není, všechno se nám to krásně rozpustilo. Takže jdeme na tu injektáž. Rozvár z chili a bobkovýho listu a dalších ingrediencí máme hotový, takže jdeme si vzít marinovací jehlu a jdeme si to napíchat. Půjdeme na tu injektáž, nachystáme si tu velký hrnec, kam budeme dávat ty injektovaný prsa. Máme tady tu injektáž samotnou. Nachystáme si ty prsa a půjdeme na to.
Takže jehlu máme nachystanou, natáhneme si do ní směs, což je ten rozvar, a jdeme na to. Ještě tady uděláme menší operaci, dáme si pod to tác, protože to bude úplně všude. Takže píchneme zhruba centimetr od konce, pomalinku stříkáváme a jehlu vytahujeme ven. Tak to zhruba čtyřikrát a dáme do hrnce. Podíváme se na to v detailu. Vezmeme si prso. Pojedeme tady od začátku. Takže píchneme, jahu máme centimetr od konce. Stříkáváme směs a pomalinku tou jehlou jíždíme ven. Takže cítíme vlastně, jak se nám pod rukama vytváří ta boulička z toho rozvaru, z té šťávy. Poposuneme a takto stále. Takže zapíchneme a vyjíždíme ven. Tak to připravené maso hodíme zpátky do hrnce. Takže první patro toho masa máme plný, takže to zalejeme lehce tím solným roztokem, ať tam není nikde žádný vzduch. A jdem pokračovat v injektáži. Takže prsa máme doinjektovaný, dolejem tam ten solný roztok. Akorát opravdu zkontrolujeme, aby to bylo všechno důkladně ponořené, aby nám nic nevyplavalo. Můžete to klidně zatížit třeba nějakým talířkem nebo to, co máte po ruce. A 24 hodin to takhle v tom solném roztoku necháme a zítra budeme udit. Zdar, vítám vás u pokračování udených prsou, dneska budeme udit. Takže si jako první pustíme udírnu, nastavíme tam nějakých 25 stupňů, kde to maso necháme zhruba hodinku oschnout. Pak to navýšíme na nějakých 65 a v mezičase si to maso omejeme a připravíme si ho na háčky. Takže jdeme do toho. Horní bude 25,1. Spodní bude 25. Na modrý kontrolce vidíme, že nám to svítí a teď necháme udírnu natopit na 25. Vyndali jsme si maso z ledničky, teď se podíváme, v jakým máme stavu. Krásně si nám sedlo, dal jsem tam ještě trošku pro zatížení talíř. Takže teď to maso vyndáme, omejeme a připravíme ho na háčky. Takže takhle vypadají ty kuřecí prsa, jsou akorát omytý, takže si je musíme usušit, připravit na ty háčky, až budou dírny. Trošku to tady přeorganizujeme. Vezmeme si papírovou útěrku. Tu největší vodu z těch prsou takhle usušíme. Zbytek pak doschne v udírně během té hodinky a půl při těch 25 stupních.
Takže máme připraveno, usušeno. Teď si vezmeme háčky a pouze takhle na ty háčky nachystáme. Háčky máme nachystaný, takže to jdeme dát na hůlky a jdeme do udírny. V udírně máme zatím 20 stupňů. Takže můžeme si to tam v pohodě navěsit. Takže prsa máme v udírně, jsou takhle krásně na háčkách. Teď je tam necháme hodinku, hodinku a půl doschnout při těch 25 stupních a pak to navýšíme. Hodinku máme za sebou, takže se podíváme, jak nám to pěkně uschlo. No, to je krásně vyschlý. Takže pustíme dimbox, navýšíme teplotu na 65 a budeme 5 hodinek udit. Zapálili jsme si dimbox, díváme se, jak nám to kouří. Všechno jede jak má. Takže teď to necháme 5 hodinek pudit. Máme douzeno, vypadá to úžasně, takže se jdeme podívat, jak to vypadá v řezu. Vidět, šťáva v tom je, takže suchý to určitě nebude. Samozřejmě bude to mít jinou chuť než klasický vůček, to je jasný. V tomto kousku je strašně patrná ta oranžová barva, to je ta injektáž. Ale po zmáčknutí z toho šťáva vytejká, takže za mě úplně super. Takže máme douzeno, udělali jsme to zhruba nějakých 7 hodin, s tím, že poslední hodinu, hodinu a půl jsme navýšili teplotu na 75 stupňů, aby jsme v tom jádře dosáhli víc než nějakých 55. Doufám, že se vám video líbilo, že to vyzkoušíte, protože je to zajímavý, je to netradiční, ale pokud máte nějakou party, dáte to do té udírny, stačí vám na to den předem to naložit a v rámci té akce můžete kdykoliv do té udírny šáhnout a to kuřecí vyndat a vždycky bude skvělý. Takže děkuju za pozornost, koukejte určitě na další videa, odebírejte a mějte se, grilu zdar.